Dobrý den, dneska máme pondělí, je 11 hodin a já jsem se vrátila domů, protože mě odpadly 2 hodiny ve škole, takže teď jsem se připravila na běh, takže půjdu běhat aspoň 5 kiláků, což mám tak za půl hoďky, což je dobrý. Pak se půjdu naopědvat a pak musím zpátky do školy, protože mám odpoledne test a tam pojedu asi na kole. To bude nejsnažší, navíc je venku pěkně. Já mám ošklivý sklo, ale je tam moc pěkně a jinak jsem se stříhla to video, který vydám dneska večer. Není nic extra, je to trochu těžké, protože mám novou tu aplikaci a úplně nevím, jak všechno funguje, ale doufám, že se to zlepší. Nicméně teď teda půjdu běhat, pak se naobědvám, pak půjdu do školy a to je vše. Jdu běhat. Dobrý den, právě jsem se vrátila z běhu. Je to vidět, jsem celá červená, vrátila jsem se asi tak před 20 minutama, takže jsem se mezi tím najedla a teď se musím připravit do školy zase, protože jedu zase do školy a poslechnu si video, který jsem se stříhala, aby jsem viděla, jestli je to v pohodě a jestli to můžu vydat. Pokud ano, tak už se snažím to uploadnout na YouTube, nebo počkám potom, až se vrátím ze školy. Jdu se oblíct, nebo převlíct a pak půjdu do školy. Tak už jsem se vrátila domů. Musím si trochu uklidit pokoj, protože mi přijde, že tady je konstantní bordel a že prostě tady nikdy nemůže být čisto a potom se musím učit. Potom přijde ségra, protože má dneska narozeniny, takže to oslavíme. A to je asi vše a vydám to video, doufám. Doufám. Takže tak. Jdu na úklid a pak... Dobrý den, dneska mám úterý, ráno jsem se probudila pozdě, probudila jsem se v 7.25 a normálně mi jede autobus v 7.25, takže jsem během 5 minut se připravila a jela na kole do školy a stihla jsem to a měla jsem tu zkoušku z matiky a vůbec se mi to nepovedlo, takže asi budu mít za 3, ale to nevadí, s tím, že trojka ve Švýcarsku není průměr. 4 je průměr, 6 je nejlepší, 3 je špatná, ale to nevadí. Teď už jsem zpátky, jela jsem teda na kole a cestou zpátky, jelikož má mamka dneska svátek, tak jsem jí koupila kytky, takže jsem musela na kole s kyticí a dám se asi fotku, protože to byl docela masakr. Místo jako 20 minut na kole jsem měla 27, což není zas taková hrůza, ale kytku jsem měla v jedné ruce a navíc byl vítr, takže to bylo hrozný, ale kytka je v pohodě a už jsem ji předala, tak to je dobrý. Teď vlastně normálně nemám školu jako každý úterý, takže mám ráno vlastně jenom 2 hodiny ze 4 a odpoledne normálně mám 5, ale nemám francouzštinu, takže budu mít jenom 3. Ale končím zase v těch 17.15 a teď teda půjdeme nakoupit nějaké kytky s mamkou, nebo aspoň půjdeme do nějakého květinářství, zahradnictví. Pojedeme teda autem a pak se budu učit biologii a pak pojedu zase do školy, takže tak. Jinak outfit, který mám na sobě, počkat, já otevřu, to bude vidět ještě líp, ale teď nevím, jestli je to zaostřené, tak buď to je nebo není, já tam dobře nevidím. Mám normální bežový svetr, který je úplně skvělý a potom, já nevím, jestli to půjde vidět, zkusím to, ne, už nemůžu víc. Potom mám takové leginy, které jsou strašně pohodlné, jsou docela volné a mají 2 kapsy, takhle, a pak tady dole jsou otevřený, ale zkusím to natočit na kina. Takže, co jsem to říkala? Tak mám šedivý svetr, ty leginy jsou normálně černý, potom boty mám New Balance, tady jsou otevřený, ty leginy jsou super.
a mně se vybíjí kamera, takže končím. Jo, a ještě jsou takový jako sportovní a zároveň to jsou jako leginy a vypadá to docela pěkně, takže to je super na kolo. Dobrý podvečer, právě jsem se vrátila ze školy, je asi 6, myslím. Musím se učit biologii a dneska sportovat nebudu, jelikož jsem sportovala včera a dneska jsem musela jako rychle vyjet do školy na kole, takže mě bolí nohy a nebudu to přehánět, takže budu sportovat spíš zítra a dneska mám takový odpočinek, ale budu se teď učit, asi to natáčet nebudu, protože prostě se učím a není to nějak zajímavý a potom půjdu do vany a potom půjdu spát logicky, takže žádný jako extra aktivity dneska a to je vše. Jdu se učit a to je vše. Tak dobrou noc. Dobrý den, dneska máme čtvrtek a já jsem se právě vrátila ze školy. Já myslím, že 15.30, nějak tak. Včera jsem nenatačila, protože jsem ráno měla řidičák, zkoušku praktickou. Jestli nevíte, jak funguje ten řidičský systém ve Švýcarsku, tak se můžete mrknout na video, který jsem udělala. Dám to někam sem. A povedlo se mi to, což znamená, že už můžu normálně řídit sama a nemusím čekat na nikoho, aby jel se mnou v autě. A teď budu dělat administrativu a potom teda se půjdu projet. Zajedu pro jídlo a nakoupit pár věcí, takže budu nejspíše v autě a asi natáčet nebudu. Takže tak, jdu si dělat administrativu a je to. Dobrý den, dneska máme sobotu, včera jsem nenatačala, protože jsem byla vlastně celý odpoledne v autě a pak jsme se jenom večer koukali na seriál, ale dneska pojedeme do... Teď jsem zapomněla, jak se to bude říkat česky, prostě Austria a pojedeme tam do nákupního centra a budu asi natáčet, ale ne hodně a večer normálně jsme měli jít znovu na ty sanky, co jsem vysvětlovala v jiném videu, ale oni to zrušili, protože je špatné počasí na to prý, takže se nám trochu pokazily plány, ale to nevadí, tak uvidíme, co budeme dělat a to je vše. Tak, pojedem. Nakonec jsem zase zapomněla natáčet, tak se moc omlouvám, ale v sobotu jsme potom vlastně po tom Rakousku jeli jenom do Mekáče a večer jsme se zase koukali na seriál a v neděli jsem se vracela kolem 12. a přijela jsem kolem 5 hodin a potom už jsem nenatáčela. Takže tak, doufám, že i tak se vám video líbilo a uvidíme se příště. Ahoj! I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah.